Jsem v Sokolovské ulici v Plzni na Lochotíně a ráda bych vám ukázala byt 2+1, který je k prodeji. Pojďte se mnou na něj podívat. Dům se nachází v místě veškeré občanské vybavenosti, blízkosti boleveckých rybníků a lesů. Majitel tohoto bytu může využívat společnou lodžii, která je umístěná na patře domu. Veškeré sítě jsou do domu přivedeny dálkově. Okna v bytě jsou plastová, jinak je byt v původním stavu. Pokud hledáte byt 2+1 a uvítáte to, že si jej budete moct zrekonstruovat podle svých představ, tak mi zavolejte anebo napište a já vám byt ráda ukážu. Jmenuji se Hanka Procházková, jsem spolumajitelka realitní kanceláře Taurum Reality a zajišťuji jak prodej tohoto bytu, tak případně i financování hypotečním úvěrem. Budu se na vás těšit na prohlídce.